den, já vás vítám u mého dalšího videa a tentokrát to budou přírůstky. Já jsem vlastně úplně nedopatřením zjistila, že poslední rozbalovačku jsem natáčela před dovolenou, která byla někdy začátkem července. To znamená, že mi vlastně chybí přírůstky, dalo by se říct, za celý červenec a samozřejmě za srpen. Protože jsem odjela na dovolenou a nějak jsem úplně vypustila, že vlastně jsem natáčela tu rozbalovačku úplně na začátku července, kdy vlastně se tam nejednalo jenom o knížky, ale jednalo se tam i o spoustu jiných věcí, které jsem si právě nakupovala kvůli té dovolené na Islandu. Takže vám ukážu knížky, které už jsem vám ukazovala, jako přečtené, které už jste viděli, protože většina těch přírůstků, které jsem ještě neukazovala, jsou recenzní výtisky, které už jsem přečetla a které už jste viděli v jiných videích. Nedá se nic dělat, ale ať je to teda v pořádku, začneme. Přírůstky za červenec. A je to od nakladatelského domu Grada a přímo od nakladatelství Grada je knížka Toulky po stopách císařovny Sisi. Já už jsem o této knížce mluvila, ukazovala jsem, že je to velice krásná publikace se spoustou fotografií a že opravdu se tu vydáváme po stopách císařovny Sisi všude tam, kam se dá dojet autem. Takže řekněme, u nás, v našem státě a v okolních státech, prostě kam dojedete ještě jakž tak pohodově autem. Knížka je moc krásná a pokud byste ještě to video neviděli, kde o ní mluvím, tak stačí si vyhledat některé z přečteno za červenec. Další knížka od nakladatelství Kosmopolis je Až půjdeš zavřít za sebou, opět knížka od české autorky a opět už jsem o ní mluvila v některém z přečteno. Od nakladatelství Kosmopolis tu mám ještě Frida, moje zbloudilá babička ve víru dějin. Opět jsem už o této knížce mluvila, takže víte, jak se mě líbila. Pokud nevíte, můžete se podívat. A poslední za červenec od Kosmopolis je Léto v kavárně nových začátků. A opět všechno o ní už jsem vám povídala v některém těch přečteno. Já nedokážu vám říct přesně ty čísla, protože, že jo, ona už je to 260 něco a já to nedokážu přesně do toho týdne zařadit. Kdyby to bylo za měsíc, jak to dělají ostatní, je to jednodušší, že jo, ale do toho týdne to opravdu tak to pospátku nezařadím. Pak tady mám sice zase z nakladatelského domu Grada, ale z nakladatelství Metafora. Bublinky štěstí, o tom jsem mluvila opravdu nedávno. Je to historická knížka, historický román pro ženy, velice krásný. Potom Ďábel si počká. To je pro změnu detektivka, thriller, pokračování série. Opět jsem o této knižce již mluvila jako o přečtené. A knížka Sestry z Vinice. A opět knížka, která se mě hodně líbila. Opět je z nakladatelství Metafora. Dostala jsem ji v červenci k přečtení a už jsem vám o ní vykládala v některém z přečteno. Takže to byly knížky, které jsem dostala v červenci. Já jsem teda ještě v červenci dostala knížku od Dagmar Digmy Čechové, která se jmenuje A co když žádné zítra nebude. Já vám tady dám obrázek. Já se omlouvám, že vám tu knížku teďka neukazuju. Fyzicky už jsem o ní mluvila, už ji mám taky přečtenou, ale ta knížka jde z ruky do ruky a spousta mých známých a kamarádek, kolegyň si ji chce přečíst, takže tak tu tady fakt nemám, takže omlouvám se, ale dám obrázek té knížky tady někde nade mě.
Takže to byly resty z července a už se můžeme vrhnout na srpen, a což by tak mělo odpovídat, protože je konec srpna. Takže vám ukážu knížky, které jsem získala v srpnu. Jako první tady hned nahoře mám knížku od nakladatelství Grada Hlavu mírně vzhůru ženy. A tady tuto knížku napsala česká autorka. Je to žena, která poskytuje poradenství v oblasti osobního rozvoje a v oblasti asi i různých párových terapií a podobně. Já jsem se s paní Milou Mikulkovou setkala. Tady vzadu máte takový malinký obrázek. Dokonce jsem viděla i její nějaké videa, které ona tady k tomuto, nepřímo této knížce, ale k tomuto tématu toho koučinku párového jednání, zachování manželství a podobně natočila, takže dá se dohledat i na YouTube něco, co ona natočila. A toto není její první knížka, já se tady dívám vzadu, že napsala knížku Hlavu vzhůru rodiče, Hlavu vzhůru chlapci nebo chlapi a Hlavu vzhůru po rozvodu. A toto je její nejnovější knížka Hlavu mírně vzhůru ženy. Já už jsem ji začala číst, ale jsem na straně 38. Ono se to nezdá, ta knížka se jeví jako poměrně tenká, ale ona má hodně drobounké písmo. Toho textu je tam fakt hodně, ty stránky jsou větší než klasická knížka, když to porovnáte, takže toho textu je tam více, je to, řekněme, populárně naučná knížka, toho textu nechci říct přímo, že je tam odborný text, ale je tam i odborný text, takže se na to člověk musí více soustředit, že to prostě nepřečtete jako běžnou knihu beletristickou, ale musíte nad tím samozřejmě uvažovat a úplně nejlepší by bylo, kdybyste si to i zapamatovali. Prostě kdyby vám ta knížka něco dala. Já jsem si o ní požádala nakladatelství Grada, protože právě autorku, řekněme, znám osobně, nebo potkala jsem ji osobně. Ona asi ještě ani neví, že už knížku mám, až ji potkám, jestli se mi poštěstí ještě ji potkat, tak požádám ji o nějaký podpis nebo věnování do té knížky. A možná než ji potkám, tak už bude i přečtená. Myslím si, že je to taková možná nějaká boží podozřetelnost, že zrovna tato je poslední. Je to hodně psané o ženách, o vztahu matka, dcera a podobně, takže pro mě je to možná jako dělané. Ještě nevím, uvidíme, ale myslím si, že můžou být tyto knížky hodně, hodně prospěšné, a i ty ostatní, takže záleží, co kdo jako zrovna řeší, ale možná je někdy lepší si něco takového přečíst dřív, než to řešíte. No, takže zatím o této knižce víc bych toho neměla říkat, protože ještě ji nemám přečtenou, a protože ji ukazuju teprve jako přírůstek. Jako další přírůstek jsem dostala od nakladatelství Metafora francouzská lekce. Opět ta knížka už je přečtená, je poměrně silná, líbila se mně hodně a už je o ní natočené video. Potom tu mám od nakladatelství Kosmopolis Holka přes palubu. Opět je to letní čtení, nebylo na co čekat, takže už je přečtená, taky se mně líbila a zase už o ní máte video, už jste mohli vidět. A poslední knížka o nakladatelství Metafora je Byt nad cenou. Tady tato knížka ještě není přečtená, takže si počkáte asi až na příští video, protože už ji čtu, už jsem ji začala číst, ale jsou úplně na začátku, takže nic o ní vám ještě úplně neřeknu. Má nádhernou obálku,
má velice zajímavou anotaci a určitě mi připomíná knížky jako Skříň plná Diora a tady tuto řadu. Takže si myslím si, že se mi líbit bude, protože zatím to vypadá velice dobře a rozjíždí se to dobře, takže neobávám se, že by mě nebavila. A teď tady mám nějaké dárky. Byla u mě na návštěvě Naďa Bajtek Zasadilová nebo na jiných sociálních sítí Naďoška čte. Prostě někdo ji znáte, někdo možná ne. Je to kamarádka, kterou jsem poznala právě přes sociální sítě, se kterou si dlouho píšeme, ale viděli jsme se poprvé, takže ona mě navštívila, přivezla mi dárky, samozřejmě něco jiného než knížky. Nebyly to jenom knížky, ale toto je video o knížkách, takže budu ukazovat jenom knížky. A to Balada o snech. Je to české autorky, takže jsou zvědavá. Samozřejmě vybírala z toho, co jsem si chtěla koupit. No a potom je to kniha Soumrak mužů. A to je knížka, která jí se hodně líbila a já jsem se nějak vyjádřila, že by mě zajímala, takže tady toto byla taková sázka na risk, takže uvidíme. Zatím jsem neměla čas samozřejmě číst. Všechno se nedá stihnout, jo. A potom jsem měla ještě setkání s Blankou Klimeckou, což je taky moje kamarádka z Přerova. Taky jsme se poznali takto přes sociální sítě, ale už se kamarádíme díl. Určitě už jste ji měli i možnost vidět na nějakém mém vánočním videu. Taky jsme si předali dárky, ona teda měla narozeniny, takže ona měla dostávat dárky, no ale dostala jsem já taky. A dostala jsem knížku Jizva. Já jsem tuto knížku pak chtěla, protože měla by být o životicích a ona věděla, že ji chci, takže jsem zvědavá, jestli bude lepší než knížka Životice. No a potom jsem dostala knížku Všeho schopní, což by měla být detektivka nebo thriller, která mě taky někde zaujala. Je to švédský krimi, debut roku, takže uvidíme, jak se mě bude líbit. Taky jsem ji měla chci si koupit, takže opět sázka na jistotu. A pak tady mám teda ještě dva balíčky. Je to balíček od Alpres na recenzi a balíček od kamarádky Jany, se kterou se taky stejně tak jsme se seznámili přes sociální sítě. Taky už jsme se několikrát viděli a ona mě chtěla udělat prostě letní radost, i když jsem já jí říkala, že teď já nemám nic, jo, ale ona chtěla, tak mi udělala nějaké překvapení, takže já nevím, co v tom balíčku je. Je to taky asi z něčeho, co si chci koupit, předpokládám, toho seznamu. A když jsem mi říkala, že teda jako nevím, jo, teďka dárek, tak mě říkala, že mám říct, že jsem ho dostala pořád k narozeninám, že slavím ty narozeniny fakt celý rok. Takže se podíváme. Je to Vesnice. Takže se trefila úplně perfektně, protože já jsem od Kristýny Trpkové četla knížku Stvůra a mně se moc líbila a toto je pokračování a snad by měla být ještě lepší než Stvůra, tak uvidíme. Moc se těším, děkuju Janí. Udělala se mě fakt velkou radost, ale já nemůžu slavit narozeniny celý rok, to nejde. Za chvilku budou Vánoce. Ne, do Vánoce ještě daleko, ale někteří lidi už by ty Vánoce chtěli. A teďka rozbalím tento balíček. Alpres mi posílá ty knížky hodně obratem. A to je hodně dobře zabalené, jako vždy.
uvidíme, co jsem si vlastně vybrala na tu recenzi. A jsou to dvě knížky a je to od Nori Roberts, stejná jako ona. Já musím říct, že já od Nori Roberts příliš knížky nečtu, ale říkala jsem si, že právě proto, že jich nejsou nějak přehlcená, že se mě nebude ta knížka zdát stejná jako přes šablonu, jak se třeba některým lidem už zdá, takže se mně bude líbit. Takže zkusím, protože já jsem opravdu od Nori Roberts toho četla hodně málo. A třeba se mi zalíbí a pustím se do jejich dalších knížek, protože jak vidím tady zezadu, tak jich napsala opravdu hodně. A ještě jsem si vybrala knížku Chlap na roztrhnutí. Je to poměrně zajímavé téma, protože tady je podtitul Dvě ženy, dvě miminka, jeden muž. Zaujala mě ta anotace, tak jsem zvědavá, jak se mě bude líbit. Takže od nakladatelství Alpres mám teda tyto dvě knížky. No a to by měly být všechny knížky Přírůstky za červenec, které jsem jakože neuvedla v tom předchozím videu, a za srpen, které jsem doposud získala. Já vím, že ještě není úplně konec toho srpna, že mě ještě několik dnů chybí, ale to už by bylo zase září a to už by se moc komplikovalo. Takže Přírůstky červenec, srpen, a pokud ještě náhodou něco dojde koncem toho srpna, tak už to bude za září. Jak říkám, jedna knížka už tu není, protože je v oběhu, a kdybych to ještě protahovala, tak by tu těch knížek mohlo chybět víc. Já nemůžu pořád říct, ne, já ti to nepůjčím, protože já to musím napřed natočit. Já jsem to opravdu už musela natočit s tím, že na ten červenec mě to úplně vypadlo z hlavy. Já jsem to musela fakt dohledávat, co jsem v tom minulém videu neukázala a co mi vlastně přišlo až po té dovolené na Islandu. Takže měla jsem toho hodně, byla ta dovolená, potom jsem to chtěla přečíst, natáčet a na ty přírůstky nijak nedošlo. Takže chápu všechny, kdo mě upozorňovali, že nebyly přírůstky, protože jak jsem je teď přestala dávat pod video, tak vám chyběly. Takže dneska máte speciální video o přírůstcích, poměrně určitě krátké. Jak říkám, co už jsem četla, můžete si dohledat. Ostatní brzy přečtu, protože se na ty knížky hodně těším. A budu ráda, když mě napíšete, jestli vy jste něco z toho, co jsem tady dneska ukazovala, četli, jestli vás třeba něco zaujalo, třeba si to pořídíte, i když nevíte, jaké to bylo nebo bude, nebo počkáte, až to tomu řeknu já, no, nebo už to taky doma třeba máte. Takže budu ráda za každý váš komentář, mějte se moc krásně a u dalšího videa zase naschledanou.